Tak, přátelé, vítejte u dalšího výukového videa. Já jsem slíbil, že to další video bude o dvou tématech nebo dvou motivech, práce s dvouma motivy. Ale kluci mě navedli na něco trošku jiného, co bychom se mohli dneska na to možná líp podívat. A to je práce čistě jenom s inverzí. Motiv a jeho inverze. Tady je jedna zajímavá věc a to je ta, když ten motiv bude mít v sobě kvintu. Protože inverzí kvinty vám může vzniknout samozřejmě taky kvinta, ale taky kvarta. Abych to vysvětlil. Máme kvintu čistou. Obratem té kvinty je zase kvinta. Jenomže když ten obrat udělám od toho Cčka, na kterým jsem předtím začal, tak se dostávám teda na spodní kvintu a to je Fko. A najednou se logicky dostávám do jiné tonality. Z tohle důvodu v baroku oni, když pracovali s tématem, který má v hlavě kvintu, a to je hodně častý barokních tématech, tak vždycky rozlišovali mezi tím, jestli vlastně ta odpověď bude reálná nebo tonální. A pokud by ta odpověď byla teda reálná, tak to bude takhle. Ale pokud bude tonální, tak to bude jenom kvarta. Proč? Protože jestli jsme, dejme tomu, v tonalitě C dur a já se z té tonality nebudu chtíhnout, tak hol ten spodek bude muset být Gčko. To je taková zajímavost a tu můžeme využít teďka v improvizaci. K té inverzi jednu věc. Když si jakýkoliv motivek takhle tak napíšete na kousek papírku, tak si jenom představte, že s tím papírkem pak můžete dělat tohle. Taky s tím papírkem můžete udělat tohle, taky s ním můžete udělat tuhle. Jo? Neboli já tady mám téma. A je to téma z první Šostakovičovy fugy. Teďka, když udělám jenom tohle, tak hned, protože ten papírek prosvítá, tak mám krásně inverzi. Když to čtu z druhé strany, tak mám raka. Když to čtu odtud, tak mám radši inverzi. Takhle tak si můžete pomoct. Ale i když ten papírek potom ji nebudete, tak někdy tady ta představa toho papírku není špatná. Mimochodem, jestliže jsem v tom minulém videu ukazoval ty různý práce s motivem, to znamená augmentace a diminuce, tak si jenom představte, že ten papírek, kdyby byl z gumy, tak buď udělá tohle, nebo se naopak roztáhne. Představte si, že byste ten papírek rozstříhali, tím máte fragmentaci a tak dále a tak dále. To si všechno můžete představit s takovým papírkem. Když budete chtít udělat umělou imitaci, tak jako kdybyste ty papírky měli dva, ten druhý dali někam sem, že jo? Čili budete mít a máte z toho umělou imitaci, neboli těsnou ve fuze by to bylo, že jo? No, čili máme téma kvinta a shodou okolností teďka Adam Blažek dělá Flamengo Sketches a to téma, který znáte, a je to z desky Kind of Blue, Miles Davise, že jo, tak tam vlastně žádný téma není, to je jenom pět tonalit, v podstatě je to pět akordů, by se dalo říct, pět krásných tonalit, hned ta první je C dur a ona tam není žádný téma, v podstatě by se řeklo, že to je takhle tak to celý schéma. Jo, těle těch pět akordů. A všimněte si toho, že to, čím ten malý začíná, je kvinta. A protože jsme v Cčku, tak on začne tímhle s tím. D, G. Je to klesající kvinta. A nic jiného se tam takzvaně neděje. Oni hrajou, evidentně na ukázání je další tonalita. Nějaký as sus v podstatě. Je to jenom volná plocha, nic víc se tam neděje, takzvaně. Teď přijde další akord. A zase si všimněte kvinta, ale tentokrát nahoru. Jsme v B-dur. Jo, čili tady evidentně ten mas na tohle to musel trošku myslet. Teď přijde další akord, nebo možná i za chvíli. A je tady další akord. Slyšíme, co to je za tonalitu. Je to Dčko. A je to takový španělský Dčko. Ds, pak tam bude určitě Fis, G, A, B, C. Jako kdyby to byla G-moll harmonická v podstatě. A je poslední akord, a to je G-moll. Úplně roztažený až nahoru, až do třináctky. Jo?
A teď to jde dál a dál a dál. A teďka si pojďme zkusit ukázat, zkusím vám ukázat, jak by mohla vypadat improvizace, která bude jenom na principu vždycky motiv a jeho inverze. Čili začnu tím, čím začal Miles Davis, protože co může být lepšího, než začít tak, jak začal Miles Davis. To jenom posouvám tu kvintu. Přemýšlím nad tím, který kvinty budou v rámci té tonality taky znít zajímavě. Samozřejmě nejmenší napětí bude mít ta kvinta, která potrhuje tonalitu. To znamená, to je tohle, jenom GC, když udělám, tak tam je nulový napětí. Protože to jenom potrhuje C-dur, tam je nulový napětí. Tady je větší napětí, když jsem udělal E, A. Inverze. Co jsem udělal teďka? HF. Neboli tu kvintu jsem udělal zmenšenou. A teď si všimněte to, jak jsem se naprosto luxusně netrefil ani na ten první tón. Jo, čili to jsme na tom ASUS. Která bude kvartová, to znamená tu, která... Udělal jsem si malou modální záměru, to bylo to fizz, tady. Thank you.
tak dále, tak dále. Samozřejmě občas se tam vnuknou věci, které tam být nemají. To se musí dál cvičit samozřejmě, že jo. Teďka jako cvičení bych si mohl dát potom tu věc, že buď to rozšířím, celý tohleto témátko, takzvané téma, co byla jenom ta kvinta. Pak samozřejmě další cvičení bude o tom, že budu pracovat s dalšími intervaly, to znamená, že budu mít CMI, tak si dám sextu, její obrat je co, buď tercie, anebo sexta. A najednou je to zajímavý, protože obratem velký sexty by bylo co? Třeba něco takovýhleho. A najednou se dostávám do úplně jiné sféry. Když to bude jakoby doslovný obrat, že? Velký sexty. Když nebude, udělám z toho malou sextu, tak budu tonálně in. Ale tady jsem najednou tonálně out, že jo? To u mě napadá jedna věc, která souvisí s myšlenkou někdy negativní harmonie, a to je tak, že vlastně, když si vezmete tu kvintu nahoru, dáte si, že jo, alikvotní řadu, a jak víme, to samý můžu udělat směrem dolů. A někdy, když si popustíte opravdu uzdu fantazii, chápete, co dělám? V hlavě mám osu C, od té osy do nahoru a od té osy do nahoru dolů. A signou mi dvě rozdílné tonality. Tohle je princip negativní harmonie, že jo? Že vlastně se koukám pohledem ne odtuď nahoru, ale pohledem odtuď dolů vlastně. To je princip negativní harmonie. To je jenom taková věc k tomu, která by k tomu nějakým způsobem patřila. No, a teďka si ještě pojďme ukázat malinko na závěr, jak bychom mohli zapracovat naopak na práci s tou inverzí s jednoduchým tématkem. Vrátím se zpátky k tomu Šostakovičovi. Tohle je hlava toho tématu, on Šostakovič to tam má dál. A jde normálně fuga, že jo. A když si vezmu jenom to jednoduchý témátko, tak cvičení možný by bylo takový, že budu důsledně pracovat s tím, že dám vždycky motiv, nebo teda téma, jak chcete to nazvat, je jedno, a jeho inverzi. Upřímně řečeno, pro mě tohle má nulový rajc. Proč? Právě z toho důvodu, že tam není to, že jsem vlastně pořád v C-čku. To pro mě to nemá rajc. Tak teďka to zkusím znova. A sválně si dám tady před sebe i ten papírek, na který upřímně řečeno tak moc nevidím, ale to nevadí, zkusíme to. A zkusím to udělat teďka jinak a zkusím si popustit uzdu fantazii, myslím tý harmonický, a budu jenom přemýšlet nad tím, že jednou tam bude kvinta a jednou tam bude kvarta, a pak tam zase bude kvinta a pak tam zase bude kvinta a pak tam zase bude kvarta a tak dál. Uvidíme, kam nás to dovede. Možná nikam, já nevím. Thank you.
Pozor, nebyl to pokus o fugu. Kdybych chtěl hrát fugu, tak to budu hrát opravdu jinak. Na tu fugu tohle upřímně řečeno vůbec nefunguje. Za prvý mám v hlavě příliš zafixovaný to téma jako celek, a ne tu poučičku, kterou jsem si zvolil. A za druhý, tady mi fakt o tohle nešlo. Tady mi o to šlo zkusit vlastně improvizovat tak, že si dám jenom závazek kvinta, kvarta, kvinta, kvarta. Místy se mi to vůbec nedařilo, to si pojďme říct. To samozřejmě musím dál cvičit. Takže přátelé, pojďme cvičit. Tak se mějte zatím hezky a ahoj.